Jo, dismantujou. Tak pojďte na tako všichni. To už tady jsou animaci? Jo, něco už je. Usíčkujou. Jenom foodu zatím, jenom foodu. Zkusíme rovnou na to tak za 3, 2, 1. Určitě si chvilku počkám, co mám potom, ne? Jdi Klidně teďka. si na něj unavá. Není dobu čekat. Není dobu ho dobrát, ale není nějaký dobu čekat. No, tak jo. Oni nemají ani dizík. Zatím ne. By nepřišláli. Máme cooldowny? No. Přijde mám to, oni odejdu. Zkusíme za volou. Za 3, 2, 1. A zase bacha, ty vole, ty vole. Kde je naše bomba? Jo, ona se už opravuje vyjít ven, jo, bomba. Tak půjdu. They are under our terry. Už jdu na ně. Still not, still not. Zkusíme hned po nich, jo? Za tu volou. Za 5, 4, 3, 2. Na to tanka. 1. Nechytě. Mohl jsi si víc tepnout, my jsme ti Já to tam vím. úplně připravili. Dej si víc tep, fakt jich je málo, fakt neboj se tak. Asi jo, co? Asi je prostě rozběhne. Mají, no. Vylez s tím Jo. mamutem pak, no mají, Bacha na to počkej, jo, mamuta, oni jo. mají, jo, Máme cooldowny? Oni mají balist. Už má jedna dizík. To je hele. Máme Jde cooldowny? z toho mamouta dom. No. Půjdu trochu deep, jo? Za 5, 4, 3, 2, 1. Bacha, dávej! Bacha. Devky. Dobrý, pěkně stopnutý. Bacha, pomoc Tarovi na gatě. Jo, pomozte Ali. To drží hrozně daleko, ty vole. Hrdeste, ale to bude asi k něčemu. Asi suši běžte dovnitř s Hrdestem a ty mu dáš Chariotu a ty si vám baziliška. To nemá smysl, když mají. Ale zkusíme na tu gateu, jo? Za 3, 2, 1. Bacha, devky. A, potřeboval bych... Pomozte Venkovi na ty gitě. Dobrý. Jsem štělnej. Koko, ty se tam vzal, hochu. Stopoval jsem. Ale bomba, pěkně. Cooldowny. Chtěl naši bombu? Pak jenom když tak nezapomeňte na to, že máme ty usíčka, jo? Nejsme Nemusíme zatím. Jenom ať se na to nezapomene. Zkusím deep, jo? Za 5, 4, 3, 2, 1. Kousíček. A zase o ty vole hned. Jo. Máme cooldowny? No. They fighting us. Vlastně, it's funny fight. Still not. Budeme aim za 5. Bacha, devky. Fake. Za 5, 14. 4, 3, 2, 1. Is there. Yeah. Okay. Bomba nic nechytala. Pojď to vypušovat, jich je 20. Hodně? Jich je 20. Dobrá. Jich je 20. Pojďte, jdeme přes gateu. Klikej. Jdeme do nich. 5, I got new color. 3, 2, 1. Jo, bacha, step up zpátky. Půjde engage, do engage. Devky, full devky teď. Pěkně. Píču, jsme pro whiteplay. Pushuje. Jaký máme cooldowny? 4. Tak 3, 2, 1. A furt je pušuj to, soft to dělej, celý. Ještě můžou klapovat, jo, bacha.
Jo, připravte se furt na desky, furt mám, můžu dát bombu. Cooldowny máme? Na mě za 3, 2, 1. Ale to ruky takovou, zabít to srače. We still waited for the ally. Tak nějak. Tě tu 3 hodíme tady. Jo. 4 vlastně. Celkem čisté. Takovej hod, ty kokone. Lol. Tým healerom som zabil oboch. Ez. Tak co, už kým?